absolutně extrémní. Ještě jednou mi ho ukažte. Je tam stav. Jo. Tady? To jsou rákosníci, co tam mají tu... Prvně je to. No. Hlavně, kolik tam je zahrady. No, tam není žádná zahrada. Nežádná. No, ta je zrušená, tam je úplně postavený, úplně nesmyslně. Jsme se domluvali se sousedama, že to bude, to paní bude pro moji rodinu. Velký kulový, ne? To je tu na bookingu normálně, normálně ubytné. Je to vejdu, ano. Si nemusíme říkat na veřejném jednání termíny korakusníci, že? Tak, tak jednáci, ale já to nazývám správný jménem, protože tady všude, dneska to je dobrá fotka, všude stojí mraky aut